když člověk na světě je jenom sám, chvílema neví už sám kudy kam. Koukám, že schází krém na boty, s prádlem jsou taky jen trampoty. Největší starost mám o kuchyni, kolega radil mi hospodyni. Toho však nejvíc se bojím, že mě neuvaří, co jim. Jo, kdybych měl kam nás plotnout a v kamnech správnej tak, já bych od kámen splotnou a ty snad nevítám. Vážil bych obědu všecko, co dovedu a co jen v hospodě mám. Jo, kdybych měl kam nás plopnout, do smrti vás.